zvláštěný, to znamená, ale co ta nejlepší stále vysu srzálu jsou jednoduše domácí závodní, já si tady pak tam vidím dvakrát Beátu, vyhrla Beátu prava a z Lidu se nám žene Ondra Svoboda. Tak, kdo vidí skoky před náma, počinu klopenku, půjdeme sem ke mně. Jednička stále jasná, tam je to bez změny, Aleš Psota, na místě druhém 2-2-9, Ondra Svoboda, dále se sem nám jsou Jarda Dušek, domácí závodník. Tady se fandí a David Hermandia, Jakub Hrová.